Tereza je nový pán. Desáté jsem si uvařila kávu, sedím hezky v klidu a nejenom taková šílená rána, že jsem myslela, že se bořím důmí se mnou. Já bydlím Karolíny 7.5. Tak jsem se podívala z okna, viděla jsem ohromný mrak na konci Krocínové. Za okny mám popel. Já to